lokty u těla, lopatky jsou hezky rovný, krk taky. Pevný bříško, narovnej tu hlavu, tak. O, lopatky sjíždějí na spodní úhel dolů a tady jsou hezky roztažený. Hlava rovně. A pevný břicho. Tady pevno. Čuráš do dálky u toho. A pojď to rozpažit až k zadu. Tak, ramena nech dole. Tak. Teď mi pojď z výšky, jak kdyby stahování kladky. Tak, stojíš zase rovně, stažený lopatky dole a jedeš na prsa jako předtím. Pevný bříško. A prodýcháváme, to je ono. Jo, klidně tam je ta aktivní pozice, ať se ti líp zapne to břicho. Dostahuješ to, hele. Takhle, hopa. Tak. Hlava rovně. Pojď ty lopatky udržet. Víc vytáhni lokty dozadu. Tak. Narovnej hlavu. No ale do roviny s páteří. Tak. Klidně hebší, jo? Klidně ten slabší. Hlava. Tak. Ona mu jezdí, no, ona je tady jasná, jo, tady, cítíš, zafixu to, dej mu tam ten prst, ať se on to opře, uvolni ten trapez, stáhni to dolů. Pojď trošku níž do toho, tak a jedem. A napumpuj. Lepší rovina. Jo. Narovnáš a jedeme jenom triceps. Jo, zase pevný bříško, tady samozřejmě už potom můžeme použít tu tvrdší. A teď pojď lehce napumpovat prsa. A zase furt ty lopatky držíme. Narovnaná hlava. Pojď, tak. Úplně v klidu stojíš. Uvolň. Otoč si u toho ruce. Zpevni břicho, pojď trochu do té aktivní pozice. Tak, teď jenom rameno, to co jedem při rozcvičce. Furt stažený dolů. Hlava rovná. Tak, teď jenom lokty. Ven dovnitř. Teď můžeš celý ruce a vyklepat. Tak, teď ruce nahoru a jenom toto. A lopatky musí být fixnutý, hlava rovně, aktivní bříško. Hlava rovně. Břicho. Tak, teď před sebe. Udrž to tělo. Jenom kam tě to pustí.
Dupe to, stáhni to dolů. A teď nahoru. A zdýchám. Nahoru, pojď dýcháme.